burkas kullanalım. Ben yoksa ben bu. Atak mı burkas? In my wrestling and in my doubts, in my failures, you won't walk out. Your great love will lead me through. You are the peace in my troubled sea. Whoa, you are the peace in my troubled sea. Yeah. In the silence, you won't let. Když jsem si začala barvit na zrzavu. Ne, já jsem přirozená zrzavu. Jo. Tak, největší změna asi, když jsem uvěřila, že mi bylo 17. Nebo to byl proces, to nebyla jakože nárazová změna. A v tu chvíli se tak jakože posunula od samého světa někam jinam. A ta největší změna přišla až jako po tom časem, ale byla spuštěná tím momentem, kdy jsem uvěřila. Když jsem nějakým zádražným způsobem, který nechápu, jak se to může stát, zjistila, že má Bible pravdu a že Bůh existuje a že to je to nejdůležitější, co potřebuji v životě vědět, že Ježíš. Já jsem o něm jako slýchala, protože jsem chodila z našima do kostela v neděli a tak jsem to byla tak jako, že tráva je zelená, nebo je modrý a nějaký Bůh asi existuje. A potom jsem měla 17. Bylo to 17? Asi to bylo 17. Jo, bylo to 17. Jsem měla na English Camp, kde jsem viděla poprvé takové jakoby reální věci, co může znát Ježíše způsobem v životě lidí. Protože prostě, já nevím, tam byly takový lidi jiní. A mně se líbilo, jak jsou jiní, tak jsem tam byla a tak to byla nějaká sranda a byl super týden. A když jsem na konci týdne potom slyšela evangelium, prostě zprávu o Ježíši, o jeho životě a o tom, co udělal, o tom, jak umřel a jak vstal z mrtvých, tak prostě ve mně se něco pohlo a vůbec nevím, jak se stalo, ale najednou jsem se viděla, že to je pravda a že je to realita. A tak. Právě, že největší paradox je na tom to, že na tom nemám absolutně žádnou zásluhu, že jsem neudělala vůbec nic pro to, abych uvěřila. Jsem to ani nechtěla, že to bylo takové, že prostě jsem se od malička těšila na to, jak budu dospělá a že prostě se dokostala na Vánoce na takovou tu atmošku a na jesličky. A jsem to jako to nějak nestála a nějak jsem se to nezasloužila, najednou jsem viděla, že to je realita a že Bůh udělal všechno. A že já už nemusím vůbec nic, jenom prostě můžu žít svůj život jinak. Kromě kávy? Ano. Ne, počkej, já se napiju kávu. Radost beru v tom, hlavně, že mám Boha. A že moje identita je v něm, což je něco, co zní strašně abstraktně, že jako prostě taková identita. Mám občan. Ale že vůbec nezáleží na tom, co dělám, nebo jaká jsem, na tom, že nejsem dokonalá a že dělám blbosti, ale že mě Bůh miluje. Že takovou, jaká jsem prostě teď, v tenhle moment, mě Bůh miluje. To show world.